Ahoj, já jsem Xero a v dnešním videu si popovídáme o peči 9.1. Peči, který minimálně desítky kompletně změní, naprosto změníme tu a v podstatě se bude jednat o nejzásadnější update za poslední roky, který tady ta hra zaznamená. V tomto videjku si řekneme, co se změní a co se reworkne a proč je kolem toho takový obrovitánský hype a boom a zároveň taky jako skepticism a jsou na 9.1 hodně smíšený pocity. V tom videjku vám řeknu ty svoje. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klejmnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klejnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support discord, jenž naleznete v popisku videa. H9.1 se uh, bude jednat, nebo ten největší boom je kolem desítkových zásobníků. Uh, já si tady s dovolením otevřu Discord, uh, kde v sekci novinky máme samozřejmě tady ty novinky už uh, dávno líknuté. Uh, já přečtu, co, uh, co jsem Kája uh, házel. A téměř všechny týry na de, uh, téměř všechny desítky budou rebalancnutý. Uh, to znamená, jejich parametry budou buffnutý, Uh, nebo nerfnutý. Uh, full list, to znamená prostě plný plnej seznam těch změn, uh, bude uh, Zveřejněnej nejkrátce před pečem 9.1. Uh, teďka má být 9.0, takže se bavíme až jakoby o, o peči, který bude až za tou 9.0, to znamená uh, až po japonských hevinách, Ale některé updatey uh, některé uh, změny, rebalanci už nám tady líknuli. Uh, jsou jako fakt zajímavý. A já se nemůžu zbavit pocitu, že se na ty změny na jednu stranu těším, protože já jsem hráč, který v tady té hře má na všech účtech combine prostě 130 tisíc bitev, uh, nemám v té hře co dělat, uh, ta hra se pro mě neobměňuje dostatečně, dostatečně často a dost často se mi stává, že prostě se v té hře nudím, protože nemám co dělat, založil jsem si druhý účet, díky ekonomice tady, Tady ty hry mám za 6,5 tisíce, bitev, v téměř všechny desítky. No, každopádně, Bčko dostane čtvrtej, klip v zásobníku. Uh, zhorší se přesnost, zhorší se alfa, zhorší se aim time a zhorší se uh, lower armor. Uh, jinými slovy, tady ještě k tomu sedí jako ten komentář tady pod tím, kde tady týpek. Tipnul, že nerfnutá alfa padebčka bude 370 až 80. podobnou změnu dostane i uh, Kadibouda čtvrtou ránu v zásobníku. Uh, lepší pene na AP což je why not změna, uh, bude kratší interklip, uh, bavíme se o té Kadiboudě, uh, kratší interklip a uh, snížená alfa a couvání v praxi to znamená, že teda padebéčko bude mít nějakých 4x370 až 380 alfu. nechce se mi to tady počítat z hlavy, akorát bych tady ze, ze, ze sebe udělal pravýho matematického genia. Pokud budeme mít 370, bavíme se o 1480 barstu na klip, pokud se bavíme o 380, bavíme se o 1520. To znamená, padebéčko, Dostane plus minus 300 damage burst. Uh, co mě opravdu jako mrzí u toho Bčka je, že nedostane taky uh, kratší interklip. Protože tady to bude znamenat, že vy, abyste vystřelili ty čtyři rány, tak vám to bude trvat 9 sekund, že jo? Protože první ránu máte nabitou, uh, vystřílíte 3 sekundy interklip, druhá 3 sekundy, bla bla, bla takhle to, až do těch čtyř rán. Takže 9 sekund na vystřílení. 1480 až 1520 20 uh, barstem, budeme počítat z toho, co nám tady jako líknulo. Uh, horší, horší aim time, horší přesnost, takže padebečko jako se nechlubí úplně jako dobrou přesností a dobrým gun handlingem. Uh, já se bojím toho, že se vám hrozně často bude stávat, že jo, vy sice budete mít čtvrtou ránu v klipu, ale buď si ji nestihnete dát, protože se nesnížil interklip, to znamená, budete muset díl být třeba vyjetý, animáci budou mít víc času do vás dát ránu, protože vy budete o další 3 sekundy muset třeba stát na pozici a čekat, než se vám době ta poslední rána. A nedej bože se může stát, že díky těm ostatním nerfům a třeba tu ránu mysnete, bouncnete, cokoliv. Takže budete mít 4 rány v klipu, a v praxi to může znamenat, že ale nebudete je schopni všech, ty všechny 4 proměnit. A v tomhle případě, pokud tohle to bude realita, se jedná o jako čistý nerv v Samozřejmě bude asi zajímavý na někoho najet, když desítkový metko dostane jednu ránu, tak vy ho budete moc schopni doklipnout, ale rozhodně mi tam chybí, buď buď bych nechal, já nevím, buď bych nezhoršoval přesnost, a nebo aim time, a nebo bych snížil interklip, ale tady ten balans Bčka mi, plus ještě dá hor, hor, horší armor, horší armor uh, na... Uh, na turetě. Jako padebečku, bounce turetou. Um, nevím, no. To, z toho jsem trošičku jako smutný, protože se fakt bojím hlavně tady těch dvou věcí, že to dělo bude prostě moc špatný. Víme, co udělal Nerf Gun Handlingu s vaše strojkou. A... Kadi Bouda. Čtvrtá rána v zásobníku, uh, lepší teda AP pene, uh, nižší interklip a nižší alfa a couvání. Uh, Predikce na alfu Kadi Boudy po reworku jsou 420, takže budete mít 4 rány v klipu, to znamená, budete mít, budete mít 1680 barst. Což je jako úplně huge, ještě, vám, ještě se vám sníží interklip. A pokud Kadi pokud Boudě zůstane ten spotřebák na rychlejší přebíjení zásobníku, respektive no, na rychlejší interklip, tak budete schopni dát prostě skoro 17 damage doslova během pár sekund. Naopak Kadibouda se myslím, že bude jako extrémně, extrémně zajímavá a v určitých situacích strašně silná. A v podstatě vám budou stačit dát dva klipy, budete mít 3,5 tisíce damage, nebo 3, 4. Což je naprosto huge. A takže tady ten rework Shitbarny je hodně, hodně zajímavý. Dále je tady zmínka o pademce. Uh, standardní APCR budou replacenutý standardními AP, podobně jako se to u 140 pár let zpátky. Pademka dostane vyšší DPM, ale zhorší se přesnost a single shot damage. To znamená, předpokládám, že pademka bude mít třeba 320 alfu, místo 350, ale zlepší se DPM a zhorší se přesnost. Ale pademka najednou bude mít DPM -ko prostě. Už takhle pademka dostávala tu red buffy, Pohyblivost buffy, uh, tenkrát pademka sklopila 8 stupňů přes bok, 6, 6 přes předek, už pár let to je, uh, jako 8 i přes předek, pademka se vrátí do mety extrémním způsobem, jo nebudete mít tu alfu, budete ztrácet něco malinko uh, na každý ráně, ale jako jestli dostanete, jestli dostanete vyšší dpmko, to dpmko se bude blížit třeba ruským metkám, jako pademka bude extrémní, extrémní kladivo. Strašně zajímavý tank. Konečně po půl roce, nebo jak dlouhé LT ve hře, konečně si VG řeklo, mohli bychom to broken LT, na který jako všichni nadávají, protože to je totálně rozbitý a všechno, každý herní mód v této hře, v každém herní módu je nejlepší LT, to je public rankedy, je prostě turné, všude je nejlepší LT, takže konečně tady přichází T100 LT nerf. Uh, Terén crossing capacity, capacity gets better, jinými slovy, lepší pohyblivost. Ale uh, zhorší se hp, zhorší se dpm a zhorší se armor. Se má tady těma změnama souhlasím. Uh, teďka bylo LTčko v podstatě ruský metko, 140 nebo šedověka, hrá ve všem lepší. Uh, teďka bude mít, jako ona, ona ta crossing capacity, to znamená odpor terénu, on dělá hodně, on dělá reálně hodně. Uh, takže LT bude o něco pohyblivější, ale tady ty změny z něj udělají fakt jako víc lighta a ne prostě Metko, který jezdí 70. Uh, HP Nerf, DPM Nerf a hlavně ten Armor Nerf to jsou změny, který, uh, s kterými naprosto souhlasím. A pak uh, poslední změna, která nám tady zatím líkla, je 95E6. Lepší se Maximálka, zlepší se DPMko a zhorší se maličko Turečík s kolem děla uh, takový ty plošky, takže budete. Schopný probít E6 s trošku větší pené kolem mantletu. Ale Maximálka E6 se pomůže obrovsky DPM-ko taky a na reworknutou E6 se taky extrémně těším. Uh, jelikož tohleto jsou jak tady sám. Uh, jak je to tady samotný? Uh, nebo jak je to tady napsan, že playlist změn bude rýsnutý až před 9 jedničkou, tak uh, samozřejmě o tady těch změnách pravděpodobně bude víc videí, ale tohle jsou první oficiálně známý změny. jedno z největších pečů, který tady ta hra za poslední roky zažila. A od peče 9.1 bude tady ta hra. Minimální desítky se fakt jako změní. Meta se změní, budou se hrát jiný, desítky. Začne se ta hra hrát, doufám, trošičku zase jinak. A já se na to upřímně hrozně moc těším. Takže tak. napište mi určitě dolů do komentářů, co se vymyslíte o těch zatím líknutých změnách. Zajímá mě váš názor, zajímá mě, co si myslíte o zásobníků pademky, LTK a 6 a třeba co čekáte nebo co doufáte, s jakýma dalšíma změnama VG přijde. Je to zatím hodně, hodně zajímavý. děkuji moc krát, že jste koukli tady tohleto videjko. Pokud jste se dozvěděli něco nového, tak budu moc krát rád za palec nahoru a rozhodně taky nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa nebo streamy. My se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu a na streamech se teďka právě chci užít ještě nenerflý padebéčko, takže mimo K9 jedničku, kterou jsem koupil před pár dnama, tak hraju teďka na streamu i právě dost Bčko, takže určitě doražte na stream, jestli chcete vidět nějaký nostalgický gameplay. Díky moc, mějte se a ahoj.